Ahoj Petrolhedi, my vás vítáme u dnešního videa, u dnešního podcastu, u speciálního podcastu, protože za prvý pozvání přijali naši dva skvělí kamarádi a hosté, který už jste na kanále viděli. A speciální taky proto, protože je to vlastně poprvé, kdy vidíte na kameře nás dva. Já nás jenom na začátku ve stručnosti představím, já se jmenuji Jakub Oubrecht, vedle mě je Martin Evžen Kulánek, v pohodě. A my dva jsme vlastně autoři projektu Víkendovky. My jsme ty, kteří stojí za těma videama, za podcastama, za vším, co vidíte na tom kanále, co jste doposud viděli a co i do budoucna uvidíte. Proč to říkám a proč se o tom bavíme? Víceméně za prvý jsme se chtěli nějakým způsobem taky ukázat, představit vám, vysvětlit a říct, na to asi dneska ještě padne řeč, vlastně, proč jsme s tím projektem začali, proč jsme se rozhodli tyhle ty videa vytvářet a jaký plány máme do budoucna, jaký věci pro vás připravujeme, protože s rostoucí komunitou, s rostoucím počtem lidí, kteří nás sledují, tak tyhle ty otázky začínají padat, tak jsme si řekli, by bylo dobré na ně odpovědět. A obecně nám přijde fajn, abyste i nás, jako lidi, kteří jsou spíš za tím projektem schovaný, za těma kamerama, za komentářema, tak abyste nás nějakým způsobem poznali. Nicméně, teď musíme předat slovo našemu hostiteli, kterýho z našeho kanálu už moc dobře znáte. Tím není samozřejmě nikdo jiný než náš výborný kamarád, Petrolhead a obecně blázen do aut, Richard. Ahoj, Richarde. Ahoj, čau, kluci. Děkujeme moc, že jsi nás pozval. Já jsem hrozně rád, že jsme se sešli v tomhletom složení, protože je předvánoční čas. Ideální čas na takový kamarádský meetingy, dát si skleničku, pokecat si o něčem. My už asi o ničem jiným, aspoň v mém případě, než o autech nekecáme, protože ženský mi trochu odpadly, Honzovi taky, ten se minulý týden ožedil, jak nám před chvílí řekl, takže Honzo, blahopřejeme. Gratulace, samozřejmě, to je na začátku je potřeba zmínit. Vítejte každopádně u mě doma v garáži a jsem opravdu rád, že jsme se potkali nejen s klukama, ale hlavně i s Honzou, protože s Honzou okolo sebe už leta chodíme, říkáme si, hele, ty vole, pojď něco udělat, pojď něco natočit, prostě lidi to chtějí. Akorát Honza je hrozně vytížený a já se přiznám, už jsem na půl důchodu, tak jsem taky hrozně vytížený, protože chci být všade možně, jenom ne v Čechách. Takže teď jsme tady pohromadě a dneska si myslím, že to bude v celku jízda. Hele, Honzo, řekni mi, jak by si dneska dokázal natočit 10-15 minutový spot do televize o zdechlým tříválcovým autě, prosím tě, který váží 2 tuny? Asi bych točil přírodu, okolí, reakce lidí a udělal bych to úplně stejně, jako to dělají automobilky, že bych popsal všechno, jak to, jakoby, co tam všechno je okolo. To znamená ty displeje, jako který máš v každém iPadu a tak, iPhoneu. Displeje, vývoj, jak to hrozně funguje, jak to udělá spoustu lidí šťastných a podobně. A na konci bych udělal, a má to třívalec a jede to jenom 120 km za hodinu a vlastně, jo, a žere to 5,5 litru, ale jenom ve městě, když se to rekuperuje, protože když se to nerekuperuje, to žere 12. Pardon, 12. No, a asi takhle, jako no. Protože prostě dneska jako redaktor takovýhleho automobilistického pořadu nemůže mít z té práce radost. To je fakt jako práce, za kterou je placený, a spíš to i beru jako, že je jako opravdu placený za nepravdy, protože ty lidi to nadšení musí předstírat prostě a jako, a nebo jsou úplně mimo, jako, nebo já nevím, jako to. Hele, já když jsem dělal Speed, tak my jsme žili těma autama a milovali všichni, jsme to. Všichni, pamatuju, jasně. My jsme to prostě milovali. A já jsem si vždycky říkal, že se mi nikdy nedotkne to, že bych jezdil v elektrických autech. Že jsem si před těma 20 lety říkal, OK, to přijde, až mě bude třeba 65, ty vole, a to budu mít jako nějaký ten starý osmiválec, šestiválec, a to jako nějak do klepu. A vlastně nikdy mi nenapadlo, že to bude takhle strašně brzo. A teď je mi 640, 740 a říkám si, do hajzlu, ono je to jako tady. A já už dávno nedělám šéfredaktora Speedu, Speed je dokonce mrtvej a teď přichází lidi a říkají, hele, nechcete zase jako začít dělat znova ten Speed, to by bylo jako super. A samozřejmě se s tou myšlenkou pohrávám, napadá mě, ale já říkám, ale Speed, kdyby reinkarnoval,
tak by musel být o starých autech a o relativně málo nových autech, protože já jsem vždycky, když jsem tu svoji práci dělal, tak jsem to chtěl dělat jako kluci, že jsem vždycky z toho chtěl prostě mít to nadšení. A já jsem nikdy neměl pocit, že bych chodil do práce. Já jsem vždycky měl pocit, že dělám něco, co mě baví. A to je strašně jako důležitý. A já bych se teďka vrátil ke klukům a mě by hrozně zajímalo, to, co jsi zmínil ty hned v té první otázce, a kluci to samozřejmě zakecali dávno už. A mě by zajímalo, co vy dva děláte vlastně jakoby v civilu, že si můžete dovolit to, že děláte víkendovky. Protože jasná věc je jedna, na tomhletom nezbohatnete, i když si to spousta blbců jako bude myslet, ale tohle musíte dělat jenom z vašeho přesvědčení. Ale je tam nějaká cesta, ale k tomu se dostaneme. Jako to je dobrá otázka, protože jako jeho práce je zajímavá, moje jako vlastně potom asi nějakým způsobem vysvětlí, proč tohoto děláme. No tak já dělám už od malička u filmu, já dělám speciální efekty, děláme, nevím, většina seriálů, co se tady točila. U jakých filmů, prosím tě? No, naposledy jsme točili teďka Greymana. Greymana? Greymana. Ty vole. Proto tam je, proto... To je 150. Ale já mám taky, zapotřebuji, ale Honza spíš jako chce slyšet ty věci. Jo, že teď jsme točili Greymana pro Netflix, což byl nádherný, to je dobrý, tam se stříhali Gčka, to bylo nádherný, to já jsem si nikdy v životě nepřál, jako jenom stříhali jako Gčka do povětří. A potom jsme... A tam začala ta láska k automobilu. A tam vlastně začala moje láska. Proto se nestíhá dodávat, protože Evžen vyhazuje do vzduchu. Vlastně tak. No a teďka jsem na projektu na Dace pro Apple TV a vlastně já trávím bohužel jako většinu svého. Já mám 12-hodinový, občas jako 15-hodinový prostě šichty. A děláme 5 dní, 6 dní v týdnu a potom ten jediný den volna, který jako mám, tak vlastně točím víkendovky, což je potom jako, nechci říkat náročný, protože to tak jako vypadá, že přejdu, tak jako, ježiš, já to chci strašně, teď jako na to už nemám tu energii, ale vlastně jako vím, že mě to strašně baví, ale jako už jako po těch 6 dnech, kdy já, a mě to jako, mě ta moje práce, co dělám, jako strašně baví, ale právě nejhorší je, že já do toho dám veškerou svoji energii a potom ten jeden, už je to je všichni nějaký nasraný a Kuba má něco jako podobného. Jo, ty taky musíš říct, jako co říkáš. No to jako já vlastně, co dělám já, tak jako je vlastně ten důvod, proč jsme se tohleto vůbec mohli, jako tohoto mohli zrealizovat. Protože vlastně v rámci toho, jak tady dneska sedíme, tak vlastně my děláme tohle akorát pro komerční klienty. Máme vlastně agenturu, že, která prostě vytváří obsah, vytváří podcasty, vytváří videa pro sociální sítě a tak dále. A ta moje věc prostě byla taková, že jako, já nechci říkat, že by mě to jako s***lo, ale samozřejmě častokrát narážíš na to, že prostě, že jo, když děláš pro někoho, tak to pokaždý vždycky jako je podřízený tím, že on to platí, on říká, jak to bude a ty se musíš přizpůsobit. Takzvaný zadavatel. Přesně tak, to je přesně takzvaný zadavatel, no. A já jsem prostě jako v jistou chvíli si prostě řekl, ty to platíš? Ne. Jsi jako zadavatel? A tebe platí? Ne, taky ne. Ale hele, ale byli tady, ale to je taky dobrý, jako, je taky dobrý říct, že samozřejmě se k nám už dostali ptáčci cvrdlikali a samozřejmě po prvních dílech, který jsme vydali, tak už tady byly samozřejmě jako fámy, že nás platíš, že to je samozřejmě jako tvůj projekt, akorát, že jako... Já starý lakomec. Akorát nám nikdy jsme přišel, ale bohužel. Ne, my musíme... Starý lakomec a nový prezident. My vlastně v ten moment jsme si v ten moment vlastně strašně přeli, počkat, to je pravda. My jsme samozřejmě strašně rádi, že my tady jako vždycky dostáváme perfektní pohoštění a tak dále, ale pro všechny, kteří jako si myslí, že je to někým placený, tak není. Ale pokud byste nás chtěli podporovat, tak samozřejmě můžete, dole pod tím videem nalezete e-mail a můžete nám napsat, pokud byste měli zájem o jakoukoliv spolupráci nebo číslo. A nebo bohatě stačí, když jako já to nechci říkat, já jsem ten poslední, co bych chtěl to v životě říct, ale stačí, že dáte like a odběr. ale jako fakt to pomáhá. Jako... Já si každopádně po natáčení, po tom, co jsem poslouchal Evžena, čím se živí, půjdu zkontrolovat podvozky všech aut. Naposledy jsem to dělal v 90. A teď bych nerad škrtnul o zapalování. Evžene, nemáš tam nějaký rachejtle a výbušniny?
A nejsem připraven odpovídat na tyto otázky. Ale vlastně, když jsme se bavili o tom, že takže to je ve stručnosti, jako ono to není úplně zajímavý, já nevím, jestli to bude zajímat jako někoho. Ne, je to zajímavý, protože tady ta věc je strašně zajímavá vzhledem k tomu, že spousta lidí si neumí představit, jak by se tady tomu vlastně jako dostalo, že spousta lidí by tady to chtělo dělat. Jo. A já to vždycky vidím, jak za mnou chodili lidi a ptali se mě, jak jsem se jaké své práci dostal a že by to chtěli dělat taky. No. A u vás jednoznačně prostě jako tady to teďka poslouchá spousta kluků, kteří říkají, kurva, ty vole, to vlastně jakoby stačí, když máš jako GoPro, máš mikrák a natočíš to, vole, to je prostě jako jednoduchý, vole, pak to se stříhám prostě jako tady na telefonu. Hele, to kombinace, to není, je to prostě kombinace několika věcí. Máme to štěstí, že přesně jsme jako měli to zázemí, že máme to zázemí, že si to můžeme dovolit jako produkovat a tím pádem vlastně snížit jako ty náklady na to, protože úplně upřímně, kdyby jsme byli jenom dva nadšenci, kteří jako s nějakou tvorbou nemají nic k dočinění, tak to bude jako dvakrát až třikrát tak dražší, než to je doteď. A musím říct, že my jsme do toho nedali úplně málo peněz, jako z našich vlastních zdrojů, protože jsme prostě, my to chceme dělat hezky, my to chceme dělat poctivě, my to chceme dělat dobře. Což prostě znamená, že fakt jako my jsme pronajmuli kino, udělali jsme hezkou premiéru, prostě zaplatili jsme... Premiéra byla výborná. Jako každý to natáčení, tak prostě jako potřebujeme kameramana, potřebujeme k tomu fotografa a tak dále. Jo, je spousta věcí, které nám ještě jako schází, které bychom chtěli, ale prostě teď na ně nemáme jako rozpočet a víme, kam to posouvat. Ale kdyby jsem si já jako Jakub Oubrecht jako usmyslel, že teď chci začít natáčet jako takovýhle projekt, tak prostě si na to člověk musí připravit jako obrnit se hodně nervama, obklopit se zkušenýma lidma a připravit si dost peněz a nebo jít úplně tou druhou cestou, že prostě začne jako nějaký jako, jo, prostě, že vlastně my děláme hrozně specifický jako obsah, který prostě je podmíněný tím, že máme to zázemí. Ale já si prostě myslím, že je tady spoustu jako nadšených lidí, který to můžou jako docílit, dostat se k takovýmhle věcem, tak docílit jako úplně jinak. Hele, my máme spoustu plánů. Máme jako plány, jako že chceme něco psát a tak dále. Prostě. A víš, a to jsou přesně věci, že potom jako takový lidi se třeba nám potenciálně budou jako strašně hodit. Ty máš ve svém Mercedesu všechno originál? Tak záleží, co se... Všechno originál? Záleží, no jako zatím, jako dobrý u toho Mercedesu, že se dá zatím všechno koupit jako originál. Jo, je to sice drahý, ale pro mě jsou důležitý ty emoce vždycky. Jestli máš jakýhokoliv auta, prosím tě, emoce, tak je úplně třeba... jedno, co ti na to říkají ty ostatní, jako většinou to jsou závistivý k***y, který ti to chtějí akorát pohanět. Ne, rozhodně, já souhlasím tady s tím Richardem. A ježeli se ti z toho chlupy všade po těle, tak si kup prostě a pořiď si to, co je tu se. Já souhlasím s tím přístupem, jenom mě prostě dělá radost, když je to všechno originální, já se v tom cítím dobře. Neříkám, že bych to asi jako poznal, kdyby tam něco nebylo originální, ale jako mě dělá... Kdybych měl třeba hliníkový chladič, učil by to, a to bych asi zrovna poznal třeba v tom Saint-Tropez. Právě, proto to změním. Ale jako mě dělá dobře na duši, když vím, že tam jako všechno je tak, jak by mělo být. Dobře se mi o tom jako dobře se mi v tom jede, samozřejmě jako. No jasně, a tak právě ty máš rád no. ten herec. Já čím dál tím víc jako inklinuju k předválečným autům. Jako o tom poslední, někdy se o tom budeme bavit určitě. A já jsem třeba byl strašně překvapený, když jsem se o to začal zajímat víc a víc a víc a víc, tak jsem teprve potom zjistil, jak je strašně málo těch. Můžete se těšit. Možná. Ne, to je... Takže jak jsem se to začal zajímat víc a víc a víc a poznávám ty lidi z těch starých předválečných aut, tak tam přesně vidím, jak ty auta, které vidíme na Goodwoodu, které vidíme prostě na Le Mans Classic a tak, to nejsou originály. No já vím, to... To prostě jako, to byl hrozně hezký příběh, ale ty auta, které jsou 90 let starý, 100 let starý, tak to dřevo je dávno strouchnivělý, tak už je ráno opraskaná a ta ocel je dávno zrezla. Takže to jsou opravdu auta, které jsou jako reinkarnované. O tomhle jsme se i bavili, že spolu, že náš známej, nebo tvůj známej Miroslav Pavlík, tak teďka někde jezdil a hledal, že jo, Gulvinga originálního. Neseženeš prostě. Ne, takhle, auto koupíš. Jako, ale problém je opravdu, že to auto neodpovídá v podstatě ze 60% originálu.
Jo, to znamená, je poskládaný z různých prostě částí, které už v podstatě v tu dobu jako se nevyráběly a dovyrábí se to nějakou druhou výrobou, prostě opravdu čistýho Gullwinga neseže. Já si tě opravdu pamatuju, že si speedem žil, prostě ty zo byl plnej, přenastavil ti úplně celý život, všechny hodnoty, byli jste z toho strašně nadšený, připadala mi tam ta atmosféra, byť je to blbý jako přirovnání, ale xkrát jsem za váma byl takový jako vlk z Wall Streetu, prostě, že všichni dělali ze všema, to strašně, sedí, strašně to jelo sedí. Prostě. Ano, jako, a jo, celý to vydavatelství, to nebylo jenom tak, speed, to byly tak, všechny tyčovi. Prostě, všichni tam lítali hezký ženský polonahý, fotografové, do toho Tonda Herbeck, majitel, kluci od aut a furt se tam jako tvořilo, pro mě to byl obrovský náboj energie, jo. A Tondu jsem pak vídal na závodech samozřejmě a najednou rána a jako Tonda prodal stratosféru. Jo. Takže teď se chci zeptat, protože myslím, že odešel už takovej ten bolestivý čas. Vím, že ty si tam tomu odevzdal kus života, žil si tím, takže otázka zní, nebral jsi to možná trochu jako podraz, nebo byl jsi už třeba takovej na druhou stranu vyhořený, že už si to i uvítal, že už jste tomu neměli víc co dát, takže jste se rozhodli jako kolektivně, že to nadělíte chvílům a ať se s tím trápí i oni. Tonda měl úžasný čuch teda za mě, jako jo. Já bych to třeba v tu dobu neprodal, on měl čuch neskutečný prostě. To že... vyšlo vždycky takovýhle všechny věci, jako to, on byl já to, říkám, šikovnej, pro je. Mě, já bych asi tam prostě si ty články dneska smolil sám a asi by mi to ani nikdo nechtěl vydávat, protože je drahý papír i tisk. Nicméně vrátíme se na začátek. Jak se to na tobě Fagonzo podepsalo, jestli mi můžeš odpovědět jako kamarád osobně, jestli je to moc osobní, jak o tom nemluv zase. Ne, ale... ty jsi to přesně v zákulisí tady předtím, než jsme se začali, jsme pustili kameru, jsem o tom začal mluvit a já jsem ti řekl, že to mám v sobě dávno vyřešený, mám, pořád je to ale bolestivý. A zmínil jsem to v tom podcastu, který jsme natáčeli s Dominikem, pro mě to byla strašně jako, ta věc, když to Antonín prodal, ale celý ten speed, to bylo moje dítě. Já jsem to prostě bral tak, že já jsem speed. Tak jsem to prostě jakoby měl, zní to strašně namistrovaně, ale jsem to prostě jakoby měl. A já jsem to i tak bral, teda cítil. A strašně jsem ten časák miloval. A když to Antonín prodal a my jsme se to dozvěděli tak, že Antonín si nás jednoho dne zavolal a když říkám nás, tak tím myslím vlastně jakoby lidi, kteří šéfredaktorovali ostatním titulům a vlastně měli co dočinění s takovým jako těch vedení těch titulů a těch notových oddělení v stratosféře, kde nás potom pracovalo nějakých 270 lidí už, tak se nás zavolal a říká, tak já jsem stratosféru minulý týden prodal. Takže vy jste o tom vůbec nevěděli? Ne. Jste neměli tucha? Ne. My jsme o tom vůbec neměli tucha. To se divím, když ten kolektiv fungoval na takový poměrně kamarádský a otevřený bázi, že ten Tonda jakoby neměl tu vnitřní odvahu a neřekl vám to. Já si myslím, že on věděl, co přesně dělá a že vlastně nás chtěl od toho jakoby odprostit. A, takže nejseš na něj nasraný, že vůbec, to udělal takhle. Vůbec, vůbec. A divím se upřímně, že to neudělal už dřív, protože když to třeba udělal Martin Šenar, kdy tady prodal vlastně konkurenční vydavatelství, ten to prodal dřív a ještě v lepším období a vydělal ještě víc peněz než Antonín. Takže ten Antonín možná jako zbytečně dlouho čekal. Ale já jsem teď už říkal Antonínovi, že mi strašně mrzí, že mi to nenabídnul, abych si to odkoupil jako já ty svoje tituly. To byl tenkrát Speed a Top Gear. Buď rád. Dneska ti to dají zadarmo. Budu vydávat nový Speed třeba, nebo já nevím, ale ne. Tehdy mi to strašně mrzelo. Navíc mi mrzelo, jak se to celý seběhlo, protože to koupili Němci, já jsem dostal novou paní ředitelku, najednou ona mi řekla, kdo jde nechodím do práce. No. Já jsem o tom mluvil v tom podcastu, ty to neposlouchal. No, tak to je chyba. A to bylo prostě ze dne na den, takže já jsem si jednoho dne zbalil tu svoji krabici a pro mě bylo strašně bolestivý to, že já jsem nevěděl, co s tím časákem bude dál. Takže tebe netrápilo to, co bude s tebou, ale co bude s tím tvým dítětem. Jo, protože já jsem tam prostě měl v redakci redaktory, grafiky a spoustu externistů, cítil jsem za ně zodpovědnost. To správnej šéf. A ptal jsem se tý paní, tak jí říkám, a co bude se Speedem a Top Gearem dál? A ona mi říká, to už není vaše starost. A to bylo prostě něco, co si pamatuju do dneška. Takhle.
idiotsky se chová korporát. No. A to také. Nemáš výsledky, jdi do prdele, prostě. Zataženo, spláchnu. Ale my se ty výsledky měli, jo. Já když jsem potom po týdnu byl doma, neměl jsem vlastně do čeho píchnout. Najednou prostě celý ten svět, co jsem měl, tak takhle spadnou do sebe. Tak jsem si říkal, OK, tak tam prostě teďka jsou noví lidi. A jasně, po té době, tak já jsem unavený, vyhořelej, opotřebovaný a teďka tam přijde čerstvá krev a ten časák strašně nakopnou a hrozně ho zlepší a udělají ho prostě skvělej. A říkal jsem si, to by vlastně bylo jako dobře. To by, já bych za to možná byl i rád, protože by to tomu časáku prospělo. No ale když jsem viděl po roce a čtvrt, když jsem třeba viděl prodejní čísla toho časáku. Bylo strašný. Nejenom tak, prodejní čísla, já teda se bavím o obsahu. Tak mě z toho bylo jako hrozně smutno. A to, když Pete nedávno pohřbili, tak já jsem to bral jako ne takový to, jak se říká, že tančíš na hrobě, ale já jsem to bral jako když máš dlouho nemocný zvíře, který necháš spat. Prostě bylo ti to líto a jo, chtělo se ti brečet. Jo, prostě. Jo, bylo mi to líto. Ale vlastně si věděl, že to jako je ta správná cesta. Nebo že jo. to nemělo lepšího konce, že to nebyl, tam nebyl lepší konec. Jo, a strašně mě mrzí to, že se prostě to nepovedlo ten časák ustát. A přesně, a teďka to je blbý, jako je to řeknu, jo, ale přesně si myslím, že vím, co by se mělo dělat, aby ten časopis byl pořád funkční. No, a tam třeba vidím vás. Ale ten korporát, ten je vždycky pro tyhle ty věci, které jsou spojené s emocema zabiják. Jo. Korporát nemá emoce, to je Tesco, prostě všechno bez chuti, bez zápachu, bez ničeho. Prostě to je tak šedivej hnus, který nám je naštěstí jako za těch x desítek let po té revoluci, kdy to požíváme, používáme, tak nám dochází, že tudy cesta nevede. A dochází to i, řeknu, jakýmkoliv spotřebitelům. Už najednou lidem dochází, že za kvalitu je potřeba si zaplatit. Že není všechno zadarmo, ani muzika, ani filmy, které se kradly tak nějak spíš ze sportu. Prostě, že si je potřeba zaplatit. A já si myslím, že i tím přístupem těch Němčourů k tomu Speedu, kdy ho totálně pohřbili, tím, že tomu dali toho korporátního ducha, to znamená, absolutně se z toho vytratila ta zábava, ty emoce, ty vaše emoce, protože... Tak oni nepohřbili jenom Speed, že jo? Oni pohřbili toho víc, všechno, jako... Ale teď je ideální prostě zvednout telefon a říct, ale za kolik mi prodáte Speed prostě značku, protože jako já si myslím, že možná trochu předcházím, protože to mě jenom napadlo, víkendovky prostě v souvislosti zase se Speedem a ze vším okolo. Dobře, nebudeš psát třeba o nových autech, jako asi nemá cenu dělat zase z toho nějaký klasik magazín, ale myslím si, že těma autama jezdíme, máme je a prostě ty emoce ty lidi opravdu jako zajímají. Víš co, jako tohle je přesně jako to, proč jsme do toho šli my a proč jsme to začali dělat, že nám přišlo, že těch médií, těch automobilových médií je tady jako sice přehršel, ale že jako velká část z nich prostě jede na ten kalkul. Jako aby si prostě prodal reklamu těm inzerentům, aby si prostě jako naplnil ty čísla, aby tam přesně, že tam máš ten korporátní jako puch. A my jsme přesně chtěli jako jít tou cestou, pojďme to dělat jinak, pojďme to dělat zase s těma emocema, pojďme to dělat tak, aby nás to bavilo, aby to lidi ty bavilo, protože já si myslím, že dneska jako vlastně odchytnout toho čtenáře nebo diváka, tak je strašně jako těžký v tom záplavu té konkurence. Jakube, nesouhlasím. Jakmile v tom jsou emoce. No, nepočkej, ale přesně, proto my jsme na to šli jako jinak, že jsme si řekli, my chceme těm lidem zase dávat trošku toho autentična. My nechceme jít po clickbaitu, my nechceme jít prostě po líbivých článkách, protože hele, my by se mohli udělat to, že když budeme mít SLR-ko, tak prostě tam dáme auto za tolik a tolik milionů a ty tam prostě budeme jako čachrovat s těma číslama a tak dále. A my jsme se za celou tu epizodu vlastně nikoho z těch hostů, který jsme měli, tak jsme se nikdy nezeptali jako
kolik to auto stálo, kolik jako, víš, jako kolik prostě... To koní, gumy, kolik, přesně, a, kolik to žere. Víš, žere. Jako takový ty přesně, jako takový ty věci, jako na který vlastně, jako já vím, že já bych to dokázal na tom prodat a možná by jsem měl i lepší čísla. Já to vím, jako já vím, že kdyby jsem tam dal do toho titulku SLR, Mercedes 722, auto za 1,3 milionu jako euro, něco takového, prostě, tak jak já vím, že jako tam nebudu mít 43 tisíc zlídnutí, ale budu tam mít 143 tisíc zlídnutí. A vím, že to vlastně bude lepší. Ale takhle mi to třeba i vysvětlím těm našim jako lidem, se kterými se třeba teďka bavíme, kteří potenciálně do toho projektu chtějí jít jako investovat, jakože chtějí to, tak jim prostě říkáme, že hele, ale my to prostě děláme tak, že to není jako to není bulvár. To není bulvární médium, to je médium, nebo to je pořad prostě a projekt pro fakt ty fanoušky. A ono jich sice bude míň, ale o to víc to budou ty praví, že se k tomu nedostane. Já si myslím, že jich bude víc, prosím tě. Přesně, no jako my v to doufáme, že jo, jako my v to doufáme, ale víš co, protože ono, když se koukneš, tak přesně, já si myslím, že stejně vlastně, když tam máš ten clickbaitový název, tak ono, to jádro těch automobilistů, tak to je malý zlomek a pak to velký kolem toho, tak jsou ty lidi, kteří na to přesně kliknou kvůli tomu, že je to ten jako líbivý článek. Zajímavá byla statistika. Hubu z minulého týdne. Výborně, to se mi líbí, kam to se řezuje. Všechny, prosím tě, raketovej nástup v řádech stovek procent znamená amatérský domácí porno. Ne to, co se produkuje a natáčí ve studiích, prosím tě, s profesionálníma hercema a herečkama, ale to, co prostě je z domácnosti a uteče z domova. To znamená, opravdu lidi už jsou prostě přežraný a přesycený všech těch prostě jasně, tak nechceš... korporátních, jako jasně. Protože tam nejsou emoce. To je korporátní emoce, porno je nejhorší. Korporátní porno si nedovedu představit. Jako momentálně porno, to, co poslouchám od kámošů ze Škodovky z fabriky, tak by bylo určitě duhový, jako jo. To už si tady na to narážel. Ale vraťme se teda zpátky, prosím tě, k tomu Speedu. Takže kdyby si měl tu možnost si koupit teda, prosím tě, ten titul, tak by si do toho opravdu šel, i by si třeba klidně prodal auto a šel bys do toho, že bys to zkusil rozjet? Hele, a promiň, ještě no. Tištěnou nebo jenom webovou platformu? Nevím, jestli úplně jako říkat všechno, co se mi honí hlavou. Promiň, dobrý, ale před třemi lety, a teď už to asi není vůbec žádný tajemství, tak před třemi lety, tak já jsem se strašně živě zajímal o Evo magazín. A Petr Erlich, tuším. Jo, Petr Erlich, který to ved tak, jak to ved. A strašně, já jsem oslovil Angličany napřímo, to vlastně bylo hned potom, co mě vyhodili ze Speedu, tak třeba půl roku na to, tak jsem je oslovil napřímo a chtěl jsem převzít českou mutaci Evo. A hezký časák, jako musím říct, jo, velmi dobrý. Jako fakt dobrý časák, dobrý obsah, Angličani, kteří to dělají s nadšením, s láskou. Jo. Vždycky jsem říkal, že tady v českých podmínkách je těžký jako dát dohromady třeba nějaký ty auta, které oni dali dohromady v Anglii. My jsme je dali taky časem, ale vždycky to bylo jako ze soukromých zdrojů. Nebylo to nikdy vlastně o tom... Otevřené prdla židle, vole. To tady, že má Richard starý nábytek, to vole neznamená, že to musíte jako likvidovat. Dobrý, ty, tak no. Myslím, že to jsou ty vánočky, ne? Ono se to tady děje, takže střih, prosím tě. Takže ne. Znova nákup Eva. No, a takže vůbec, jsem... kdo má dneska Evo, prosím tě, Petr furt, nebo? Dál pořád Petr, no. A to bylo hrozně vtipný, protože já jsem o to hrozně stál, bylo to velmi, velmi na spadnutí. Pak Petr sehnal někde od někoho nějaký peníze, nějakého investora, který zaplatil ty dluhy, které tam byly. A já jsem měl s Evem jasnou představu, jak bych to chtěl prodávat, jak bych to chtěl dělat. Nebylo to elektronicky, bylo to pořád tištěný, protože si myslím, že ten, ta možnost třeba, dostat ten hezký, voňavý časopis do ruky, jo, listovat s tím, vidět to jako to hezký a udělat to tak, jako když jsme dělali Speed, tak jedna z věcí, co mě naučil Antonín, tak vždycky byla, že jsi musel mít, byly taky dvě zásady Antonínovi, ne moje, a fungujou. Jedna byla, že si musíš v tom časáku najít jeden článek, kvůli kterému si ten časopis koupíš. Koupíš a uložíš, jo? To byla jedna věc. A druhou věc, kterou Antonín razil, tak bylo, že musíš mít chuť tu titulní stránku olíznout. Což je třeba důvod, proč není dáš do ne, to je důležitý. Počkejte, chlapi, viděli jste někdy,
že by nějaká jako pěkná obálka česáku byla hnědá? A jasně, no. No. Ne. Ne. Vždycky to bylo tak, že jste museli mít chuť. Já mám tu databázi trošku delší než vy, jako jo. Ale to je super filozofie. Jako víš, a Antonín, fakt Antonín Trnatov, on byl neuvěřitelný. On byl fakt jako neskutečný a já jsem se od něj tolik naučil. A přesně jsem si říkal, jako OK, musíme dělat ten časák tak, nebo kdybych dělal to Evo, aby to ty lidi si chtěli ten časopis nechávat. Když mi třeba teďka píšou lidi zpětně, tak oni říkají, že mají na půdách, tak mají vlastně jakoby ty stohy těch speedů a pořád si v tom čtou. Ke mně se speedy nějaký starý dostali a já... Že ty jsi ani nesbíral teda, když to vydával... Proč bych to sbíral, když jsem to dělal? Ten to měl kufry v dětských těch kamit. Já jsem z nějaký nostalgie. Já jsem to říkal v tom podcastu. Jo. My se taky nekoukáme na naše videa. Mě vůbec nezajímala ta minulost. Mě vůbec nezajímala ta minulost. Já jsem pořád viděl to, co bude za měsíc, za tři, za rok. A teprve potom jsem najednou zjistil, a i teďka zpětně, jako kolik, jak mám strašně málo fotek, jak mám strašně málo videí. Ale já to nebyl Honzo čas, prostě vůbec. Ty jsi byl v takovém tempu, že to není. Ale my jsme tohle, my jsme třeba tohle strašně řešili, jakože když jsme vlastně ten jako ty víkendovky, tak jsme jako rozjížděli. Tak já jsem přesně jako naprosto přesně jsem věděl, že to bude jednou za ne asi teďka, ale za 20 let, 30 let, jako věc, za kterou se já budu chtít jako ohlídnout. Mm-hmm. A proto my jsme třeba jako investovali ty peníze a ten čas jako na to, aby jsme právě třeba jako zaplatili i takový to behind the scenes, že jsme fakt jako prostě natáčeli i spoustu věcí jako to, že pokaždý, když jsme my spolu měli nějaký prostě conference call a on byl v Americe, já jsem v té době prostě byl na dovolení někde v Řecku, tak jsme to prostě jako natáčeli, kde jsme se koukali na první epizodu, to bylo právě s Ivetou, jako že to byl fakt první jako střih, který já jsem to někde vystříhal jako na pláži, tyhle jsem tam ležel celý den jako s notebookem, jako, takže moje dovolená byla prostě jako práce a jsem to nejvíc užíval, že jsem zkoukal na ten. A přece jsem si říkal jako, a hrozně mě mrzí, že mi třeba to je jedna z věcí, kterou my teďka máme jako připravenou, že bychom ji chtěli jako vydat. A doteď na ní nebyl čas jako ji vlastně jako realizovat, aby jsme si ji jako sestříhali a udělali. Možná jenom pro sebe, ale jako... Ale nechte tomu čas. Ještě jo? Fakt. Jako já jsem to tady nedávno, já jsem to právě teďka spomněl, že nedávno jsem to vydat cítil. Jako. Já bych tomu nechal. Disk, prosím tě, Evženovi, dej to někam. No, já jsem chtěl, a vrať se k tomu za 5-10 let. Já jsem chtěl ještě říct, že jak Kuba říká, že nahrává ty kole, tak já jsem třeba jako nevěděl o tom, že se něco takového nahrává. takže já to vlastně takže já si myslím, že to bude taky jako, že to ani nebudu chtít podle mě vidět, jo. Ale budeš to stříhat. Ne, ale je pravda, to já třeba vidím u Kuby i jako... To je to, co, to, co mě překvapilo, že to tam u nich je. Protože ta předchozí, jakoby říkám, že se k tomu vracím generace, ty nerajcuje nic, ty vole. Ty nerajcuje auto, ty nerajcuje hezká ženská, maximálně jestli si koupí dražší v oblečení v nějakým luxusnějším krámě, nebo to, jako když to je u chlapů divný, ty vole, aby si kupovali kabelky a takovýhle věci. Jako tady u kluků mě to fakt zaujalo, proto jsem se tomu jakoby otevřel a propůjčil, že říkám, jako, a ono to i asi tak vypadá, se nedivím, že vám někdo řekne, že víkendovky jakoby dotuju nebo platím já, protože já jsem se do této doby, prosím tě, kromě Honzy, Speedu vlastně, pak částečně Petrovi Erlichovi nikomu neotevřel. Vy ani nevíte, já mám za sebou napsaných několik článků, neřeknu desítek, ale hodně, jako který jsem prostě psal jako pro jejich magazín, prostě i pro Petra Erlicha, takže jako pro vás říkám, jsem se otevřel, protože cítím v tom, že vás to prostě baví. Všichni, co za mnou chodili, byli řemeslníci. To je přesně ono. Já jsem to říkal v tom videu, v tom podcastu, tak jsem, a bohužel to kluci vystřihli z toho videa o 356, že jediný důvod, proč já jsem s nimi do toho šel, tak je ten, že já v nich vidím sebe před 20 lety. Jo. Ale to musím říct, že to jako je to většina hostů, který u nás máme. Ale velká většina hostů, jako 90% hostů, který jsme měli... To je moc hezký. 90% hostů, kteří jsme měli v první sérii, tak dostali pozvání. Ale hlavně zůstaňte takový, jaký jste. No, tak dostali pozvání.
Nespěchejte to, protože to se stane takhle. Ale dostali pozvání do spoustu jako nějakých prostě projektů, které už tady jako existujou, na, ať už to na YouTube nebo jako v jiných médiích. A vždycky to odmítli. Týdně jsem měl telefony, maily, pane chlad, pojďte točit tohle. Tamhle. Ale víš, ale i to je ta věc, kterou já si přesně myslím, že na tý vlastně my to teoreticky můžeme tu... Já to nechci říkat konkurenční boj, protože je to konkurenční jako nějaká prostě to, že je nás tady víc na tom jako hřišti a to Československo není zas tak velký, ale je to jedna z těch věcí, na kterou si já myslím, že jako my třeba sázíme, že to fakt děláme, jako se snažíme to dělat jinak. Staromilec Československo. Přesně to zaznělo v uších, no. Ale víš, jako, že je to jedna z těch věcí, jako, na kterou jako my se snažíme jako sázet, že prostě to budeme dělat jinak, nebo že to děláme jinak a tím pádem i pro ty lidi to je víc příjemnější, že prostě oni, když se, a doufám v to, že když se na nás dneska podívají na tom YouTube, tak v tom neuvidí žádný jako kalkul, že v tom neuvidí myslím, jako Jakube, nějaký bulvár, že v tom to neuvidí. Že to ocenějí za těch 10-20 let. Hmm. No ale víš, ocenějou to už teďka. Vy děláte jako... teďka práci pro budoucnost jako, a děláte ji si fakt myslím jako dobře, že za těch 20 let se opravdu na to někdo rád podívá a poslechne si nejenom ty fabrický, řeknu, upoutávky na jednotlivý modely aut, ale oni si rádi poslechnou i právě to, co ten tam příběh, je, ty emoce, no, ten příběh a ty emoce, to řízení, to řidičství, prostě můj poslední počin, prostě lítání s Chironem na zimákách, který stojí tamhle za náma, prostě na poligonu na Maxcaru, to i Hodza by jako napsal, ty vole, ty seš fakt ještě větší vagor, než jsem. My jsme tam chtěli být, jenže tady ty vole prostě, někdo byl zaneprázdněný a jsem v té době byl v Itálii. Někdo byl pryč, někdo byl tady pryč. Ten byl taky zaneprázdněný. Nicméně znovu, prostě... takže speed, prosím tě, bude reinkarnace. Ale nevím, důvod, proč jsme do toho nakonec nešli, nebo jeden z důvodů, proč jsme do toho nakonec nešli, protože ta, s tím Evem se to ještě potom nějak jako vracelo zpátky. Jako s Petrem tak, chápu, že je těžká práce, že těžká, jako skáču do řeči. A... já ho znám dobře, jsme leta kamarádi. Ale úplně upřímně, já jsem vlastně jako to nechtěl dělat s Petrem, já jsem to chtěl dělat já sám se ti na sebe. Nedivím, no. Já jsem chtěl dělat sám se. Na sebe, s tím jsem do toho šel. Problém byl v tom, že ten trh byl tady tak strašně skurvený, a nemůžu to říct jinak, že ten časák nikdy neuživí jenom z toho, že ho prodáváš. Jasně. Tam tě uživí jenom inzerce. A ty inzerenti tak byly tak strašně jako pokřivení a tak strašně to bylo pokažený, že by se to těžko podle mě zachraňovalo. Já bych to uvedl na správnou míru. Jako když vám někdo do papírového vydání časopisu dal 100 000 korun, tak chtěl minimálně 50% přinést ve obálce ten dotyčnej, kdo vám to zadal z toho korporátu zpátky. Tam prostě to nemělo vůbec co dělat jako s nějakou inzercí, ty lidi normálně kradli. Prostě. A potom se stala další věc, že to byly ty korporáty, které už vlastně k tobě dávali tu inzerci. A tam to bylo o tom, že tam ta holka nebo kluk, který byli na pozici toho obchodníka, a tak vlastně, a teďka plácnu z nějaký no-name firmy, nebudu říkat Tesco, jako už tady říkal před chvíli Richard. Buďme na to opatrný. Já bych to nechal u toho Tesco, protože jako Tesco už rozhodně nebudeme žádat ani jako... Ne, já musím říct, že Tesco nevadí mi vůbec Tesco, jo? Bych taky chtěl říct, že mi nevadí Tesco, ale jako... Mě taky Tesco nevadí, ale chtěl jsem... Tesco nevadí, ale Tesco rovná se Amarouny z návštěvníků. Jako, Jestli si koupíš chleba nebo šunku, v oboje voní a chutná stejně. Výborný bylo úplně odskok. Martin Prokop tak nesnáší Lidl. A vždycky to jako s oblibou říká, když měl narozeniny, tak dostal spoustu dobrých věcí jako na stole a říká, ty vole, to je dobrá šunka. My říkáme, no to je z Lidlu. A on, aha, a jasně. A tady ty bramburky, ty jsou taky dobrý, ty jsou odkud? No taky z Lidlu. A on, je to do hajzlu, vole. A teďka večer potom tam baště někde ty olivy a říká, ne, a my, a on, ne, a my, a on, to. A přesně jeho žena, promiň, a jeho žena, to je fakt vtipný, a to málo kdo ví, jeho žena, tak do toho Lidlu chodí nakupovat, ale potom musí přijít domů s jinou iklitkou. Že si vozí jako v autě. Penáčet, jo. No ale zpátky. A ty ženský si s náma vždycky poradí. Já jsem rád, že konečně víme, kam napsat ten e-mail. Jako Lidl. Ne, ale zpátky k tomu, takže vlastně tam je to o tom, že ty obchodníci z těch jiných, jako těch inzerentů, tak oni potom byli strašně jakoby šťastní, když mohli reportovat svýmu šéfovi nebo šéfovi a řekli, hele, ten inzerát v tom časáku normálně má ceníkovou cenu 100 000.
A já jsem je ukecal, že mi tu stránku dali za 10 a ještě jsem k tomu jako od nich ukecal, že od nich dostanu jakoby 4 stránky jako PR-ka, nějaký čas, jako budeme tam teďka psát, vlastně mi ten článek dodáme. A tam to byly ty slušnější. Jo. No, ale tam to bylo o tom, že vlastně jakoby tam všichni řekli, jako to je super, no, ale teďka do té samé firmy přijít a říct, OK, já vám prostě jakoby tu stránku v tom časáku prodám za 50 tisíc, tak oni ti řeknou ne, my jsme ji prodávali, jako my jsme ji měli za 10 a my vám nic jak 10 nedáme. Ale ta obrovská konkurence, která prostě v tu dobu v těch tištěných médiích byla, tak pohřbila víceméně sama sebe, protože jeden podrážel druhýho, děli se tam věci, které se tam prostě děly, no a výsledek máš dneska. Prostě tištěných médií, jako kromě ještě internetu, zůstalo minimum a víceméně inzerenti si nevážili toho, že měli někde na papíře pěkný celostránkový reklamy, protože ono taky asi to, já osobně cítím z toho, že málo kdo jako je schopný dneska jako odečíst, kolik jako těch reklam na tom listu si někdo opravdu prohlídnul, když to na tom internetu, to, co říkal Jakub, tam je těch prokliků a všeho je jasně spočítatelný. To znamená, já to beru, jako kdybych asi dneska zadával inzerát do tisku, tak je to jako takový, jako říct, ale já na to mám. Já se chci fakt prezentovat na tom nejdražším, co v tenhle ten moment je, ne na nějaký s***ený obrazovce, na kterou se dostaneš, já nevím, prostě přes jaký prostě články a videa a já nevím co, ale já fakt na to mám a jedu prostě ten dobrý biznis a dávám to do té tištěný reklamy, ale víš co, ale ve výsledku, která je svým způsobem nejdražší prostě. Ve výsledku, jo? Já si prostě myslím, že jako to tištěný médium, tak to je jeho jediná, jako jediná záchrana, aspoň z toho, jak to vnímáme my, že prostě to tištěný médium tak jako vlastně brutálně zvedne cenu v takovýhle formáte, kdy vlastně se stane prestiž. Je to stejně jako televizní reklama, podle mě. Víš, protože televizní reklama jako rozhodně nemá takový zásah jako internetová. Ale je to nějaká známka prestiže. Jo, ta značka byla v televizi, no tak to už jako si zapamatujeme. Nebo to už je nějaká známka toho, že oni na to ty peníze mají. Já si myslím, že jako vlastně jediná šance, jak zachránit, protože víš, ono přesně to, co jsi říkal, to je taky strašně dobrý. A my nad tím třeba přemýšlíme taky, že vlastně jako ten tisk je strašně krásný v tom, že ty máš něco fyzického. On to nějak voní. Ono ty si to můžeš prolistovat. Ty se na to můžeš jako podívat. To je hrozně jako to je věc, která u nás v naší práci teďka, co děláme, tak chybí. A my máme nějaký nápady, jako, který bychom chtěli převést do té fyzické podoby, protože prostě jako nás tahle ta věc taky baví. Jako, my bychom taky chtěli mít něco, co bude přesně toho fyzického. To je konkurence, ty vole, proč já tady sedím? No, já jsem ti to říkal. Se vracím k té první otázce. Ale přesně, ale je to o tom, že musíš se... Vem to, Jakube, jinak, prostě, ale dneska tady jsou analogový auta. No. Na ruce máme analogový hodinky. Byť máme všichni po kapsách chytrý telefony a tablety. Nahráváme v digitálu, nicméně mluvíme tady zpátky o papírové formě vydávání časopisu, protože ty lidi podle mě to budou zpátky chtít. A chtějí mít, přesně, to je velká pravda. Informace, kterou vidím na obrazovce... Tak protože to bude něco extra. To ne, bude. Ta informace na té obrazovce má 50% hodnoty. Je to většinou lež nebo něco vykonstruovaného. Když už mi chce někdo něco jako ukázat, že je to pravda a realita a dá tomu ty peníze, nejenom čas, tak prostě to vytiskne. Hmm. A ta vytištěná věc už beru jako, že je víc pravda, než to, co se mi objeví v nějakém spotu, prostě překmitu na obrazovce. Prostě je to hmatatelný, jak ty říkáš. Jo. A já si myslím, že tohle to je zase návrat možná trochu zpátky. Nicméně to bude realita, která prostě nastane, protože internet nás zahlcuje mrakama prostě p***ovin. Tak lidi jsou přehlcený a budou chtít mít jako... Načítá si to naše obliby a prostě už tě to kolikrát i nudí a štve. A na druhou stranu prostě, když si vemeš ty noviny, tak tam na tebe nebude skákat nabídka na nějaký dětkoles. Prostě máš tam v těch novinách to, co tam chceš. Ale víš co, ale auta. Jo, ale i o tom zase... to je, že no. Přesně v momentě, kdy už si někdo koupí to papírové vydání, tak jako víš co, to je přesně podle mě v mém vnímání světa, to je něco jiného, když já inzeruju v tištěném médiu, kde ten člověk fakt
jde, kde ten člověk je opravdu jako zapálený, aby si to médium koupil za nějaký peníze, že ho nemá zdarma někde na Instagramu nebo na YouTube nebo kdekoliv, a kde jako tý reklamě nebo respektive ten čtenář už má úplně jinou váhu. Ten tvůj inzerent má úplně jinou váhu, než když my dneska prodáme to. Já neříkám, že to, co děláme my, nebo to, co, jako, o co my se snažíme v tom digitálu, tak jako je špatně. Já si myslím, že ideální stav je ten kompromis, kde jako přesně jako já si myslím, že obě dvě ty média mají jako mají pořád jako můžou říct vedle sebe. Mají co říct. Ano. Ne, rozhodně se musí doplňovat. Já si myslím, že to je jediná budoucnost, že se mají doplňovat. Dobrá symbioza, kde vlastně teď to všechno přešlo na sítě. Teď se to kvalitnější začne vracet do tištěního. Tak je to ten výkyv, no, jak jsme se bavili. No, jako je to, a teď jde o to, jako jaký tomu dáš v obsah. A obrovskou výhodu máte vy. Ty máš zkušenost a kluci zase tomu dali nadšení a práci, že máte nabraný takový materiál, který prostě v té tištěné podobě bude dokonalej prostě. A to, co děláte dobře, jako furt jsem nějak netušil, vy to možná děláte podvědomě, jako jo. Proč jste si brali k tomu natáčení fotografa? Protože ono jako dělat fotky prostě z videí jako je fajn, ale úplně to nefunguje. A jako teďka, jako když to tak nějak si přehrávám zpětně, to je dobrý nápad, ty vole, že tam je ten fotograf. Vy jste to spíš dělali jako bonus pro nás, jakoby řeknu, pro účastníky zájezdu a statisty a RC. Ale já si myslím, že pro tu databázi, kterou vy si tím vytváříte, jako tak, no ty vole, to ještě mi budete muset zaplatit teda teď. Takže nejsme placený od Richarda, my budeme platit Richardovi. Platit mě, vole. Ťantě mi budou přicházet. Ústěchu zaplať, zatím jsou hubelí, ale pobíme si to za 10 let, vole. Tak samozřejmě otázka na lidi. Chtěli byste číst nový titul, který by byl, jako byl kdysi spít? Já rozhodně za sebe odpovídám. Ale já bych nikdy s Fialovým Chironem nedriftoval a já a Richard jim řekne, tak to jste největší, ale ocasové, protože to byla největší zábava jako za poslední 2 měsíce nebo 3, co jsem zažil. 10 let. 10 let? Až tak, to je jako jo. Ty vado, to bylo... Počkej, až to uslyší Anna, ten podcast. No tak dobře, Anna je Anna, ale jako v sexu už mě jako po 50 letech nemůže nic překvapit. Nic. Ale tady to překvapilo. Tohle mě strašně překvapilo, protože jsem si říkal, že to auto je prostě neovladatelný jako každý silný auto, ale říkal jsem si, že by tam mohl jako ten duch té Audiny a 4x4 jako možná se trošku podepsat. To musím říct zase já. Když jsem viděl, že Richard přezul Chirona na zimáky, tak jsem říkal, to si dělá fakt prdel. A pak jsem viděl, že s ním opravdu jako začal jezdit. A jezdit znamená, že ne, prostě, že by s tím měl jako do Lidlu, dobro, Teska pro Lidlíky. Ale... Lidl je ten, který nás jako eventuálně může. Do Teska se nejezdí, do Lidlu. Do Teska se nejezdí, Lidl je v pořádku. No a Richard s tím driftoval teda u toho Teska na parkovišti. A ne, to bylo v tom Maxcaru, že jo. A driftoval tam s tím. A já když jsem to viděl, jsem říkal, no ty vole, to je jako strašně, strašně dobrý. A je to hrozně jako nezodpovědný vůči tomu autu, to chudák to auto. A teď jsem si říkal, teď, a přivez ho tam na podvalu? Ne, to je blbost, Richard tam určitě přivez na podvalu. Richard tam s ním normálně dojel po ose, tady odtuď, tak tam s ním dojel po ose, jezdil tam s tím, a pak se ho tady v garáži tak ho prostě jako by opláchli, uložili, a teďka to auto tady stojí. Ale to je přesně věc, jako proč... My jsme vždycky říkali, že jako přesně jsme strašně rádi, že jsi o toho s náma šel a že vlastně se s tou můžeme... Už mi dáte nějaký prachy? ještě ne, ale Tesco, jestli chcete, tak se ozvěte. Tam se uvidět Lidl se ozvěte. Ale přesně jako přesně z ten důvod, že pokaždý, když se nás na to někdo zeptal, tak jsem říkal 2 věci. Za prvý, ty jsi jeden z těch lidí, který všechny ty auta, které tady v té garáži jsou, tak je... bezmezně a pořád chceš ukazovat těm fanouškům a těm lidem, kteří prostě ty auta milujou. A to je to, co prostě my jsme byli přesně, ty jsi to říkal jako úplně jako perfektně půl hodiny zpátky, že my jsme byli taky úplně ty malí kluci, fanatici, kteří prostě ty auta žrali a chtěli se k ním dostat a prostě jako chtěli jenom vidět. A to, že dneska máme šanci prostě tady dneska být, tak to je pro nás takový to splnění toho snu. A za druhý, že se s těma autama nebojíš jezdit.
To je nejlepší. Jako. Strašně důležitý. A za mě, a to je Richarde, já jsem ti chtěl poděkovat takhle veřejně, že s takovouhle hračkou, s takovouhle nádherou, s takovouhle sochou, ty takhle opravdu jezdíš přesně, a užíváš. Přesně. A já ti musím poděkovat nejenom jako za ostatní, ale i za sebe, protože já teďka tak se mi dodělává E30 318IS. A bohužel to byla moje winterkára, která nakonec mi začala reznout pod zadkem takovým způsobem, že jsem z ní málem vypadnul, takže jsem... karbonový monokok, to se nestane. Já vím, to se nestane, no, ale takže jsem to auto nechal něm udělat kompletně plechařinu, pak to kluci kompletně olakovali a teď, když jsem to auto viděl, jak to udělali, tak já jsem říkal, to jste se úplně posrali, ty vole, já tady s tím autem se budu jako bát jezdit, to je strašná škoda s tím jezdit v zimě. A pak jsem viděl tvoje video a říkal jsem, jedu. Ne, kašlu na to prostě, dám na to folii, je to ošetřený, ten klempíř to udělal strašně dobře, zdravím Zdeňka Rytíře, moc mu děkuju, zdravím Marka... Zdeněk Rytíř byl muzikant. No, ale je to taky výborný klempíř. Dobře. A zdravím strašně Marka Hurta z Lucky Car, který to krásně polil a já se těším, až to auto budu mít zkompletovaný, to auto je ošetřený, dám si ho do folie, což zachránilo i tobě prdel, definitivně, a budu s tím autem normálně jezdit, protože prostě ty auta. A já to vždycky říkám, že ty auta jsou k tomu, aby se s nima jezdilo. A ty s nima jezdíš a ono je vlastně úplně jako jedno, jestli je to Chiron, anebo jestli je to Mazda MX-5 alias Abarth. Abarth. Jo, ale prostě, když se s tím jezdí, tak ty auta žijou. Ale hlavně, jako nežijou jenom ty auta, žiješ ty v těch autech. Přesně. A pro mě víc, a pro mě, jestli se potkám s jakýmkoliv sběratelem, který bude mít o sebe víc zajímavější sbírku, ale ty auta budou stát statický. V garáži a budou statický, tak mě to nezajímá. Je pravda, že jako já jsem... pro mě je úžasný, že pro mě ještě ne, ne, ale víš, ale pro mě to bylo mrtvý auto. Hele, pro mě to bylo úžasný, že prostě my, když jsme ho řešili, když jsme měli tu premiéru v kině, tak prostě jsme řešili jako že ty jsi říkal, jo, tak já tam můžu přivízt jako Bugatti nebo něco takového. A my jsme říkali, hej, cokoliv, jako budem ty vole jako strašně rádi, bude to jako super. A prostě já, Richard, jako velkoryse. Tak já vezmu MC12 a teď prostě ty vidíš. Tak jako... MC12 byla v kalendáři, že nejela. Že no ne, jasně, ale víš co, já vím, ale víš co, ale ty vidíš prostě jako najednou, vole, jako v na té Praze jedna, jako na tom novém, jako na starém městě, jako jak prostě jede. Ta, věže, prostě přesně, ta MC12 tam prostě jako se proplejtá u té synagogy, kde vlastně je to ještě fakt jako debilní, že tam máš jako ty pangejty a tak dále kvůli těm policejním kontrolám. A já jsem tam stál, koukal takhle jako na to, jak ty s Aničkou prostě přijíždíte jako tu MC12. Já jsem říkal, a víš co, a tohle nezažiješ jako nikde. Jako to je Monako, Dubaj, jako cokoliv, nikdy nic. A já jsem jako strašně rád za to, že ty máš přesně jako to, že je to auto, se kterým se má jezdit, který prostě má být na té silnici, který není jenom o tom, že tady bude stát a nabírat na hodnotě, a to, že já ho vezmu jednou za čas do centra, jednou za čas na okruh, jednou prostě ho projedu tamhle a je to se všema těma automa, který tady vidíme a který i jako vlastně naši fanoušci viděli v těch videích, že se s nima prostě jezdí. Ty jsi to sám zmiňoval, ale pro nás to je jedna z těch věcí, která prostě byla ta rozhodující, že prostě jako my tě bereme jako toho pravýho petrolheada, který přesně za prvý ty auta hrozně rád ukáže těm fanouškům, který ty auta milou, stejně tak jako my, jako ty. Ale hlavně prostě jako, že s těma autama prostě jezdí, že jsou v silnici a žijou. Dobře, takže musím teďka chvíli přemýšlet, protože zase ta databáze je poměrně obsáhlá. První věc, GT3 RS Porsche, GT2 RS Porsche, nesrovnatelný auta. GT3 RS je auto, který musíš neustále držet pod krkem, posílat do otáček, vyždímat do maxima. A tam pak jako je takhle malinký jako chloupeček o to, aby si ublížil autu i sobě. GT2 RS je auto, který je naprosto sebevědomý, zcela suverénní, nesmírně rychlý a neženeš ho vůbec do extrému, tudíž tím, že ho neženeš do extrému, tak máš spoustu času na toho řídit, vnímat ho. Protože tam ta hranice, jako proti tomu, co byly starý prostě GT2 vzduchem chlazený, tak tady ta nová GT2 RS se chová tak, jako že ti nechce ublížit. Tam ty auta předtím tě chtěli zabít. Tyhle auta ti neustále jakoby pomáhají,
a dávají ti jako zavčasu najevo, nedělej to, nebo prostě půjdeš. A to je GT2 RS. Úplně stejný, si myslím projevově, je Ferrari, prosím tě, pista. Tam ty turbomotory i ta prostě filozofie na programování toho řazení a těch převodovek je úplně stejná. To znamená, jestliže přesedneš z GT2 RS do pisty nebo z pisty do GT2 RS, vychází úplně na stejno, kromě lok a budíků, ta prostě to řízení a to všechno je úplně stejný. A promiň, já tě do toho skočím. Obou dvou těch autech, já jsem s nima bohu dík jezdil a obě dvě ty auta... Ne, s pistou i s GT2. Jo, úplně. A já jsem vždycky o těch autech říkal, že ty auta jsou skvělý na řízení a že mi trošku připomínají takový to... bude to pro děti nebo nebude pro děti na tom YouTube? Nebude. No okay. Teď už to žádný dítě nedokouká. Přesně, takže připomíná přesně jakoby takovou tu situaci, že máš v postele nádhernou holku, se bojí, že zmáčkne. Jo? A strašně ti to baví, strašně ti to líbí, ale zároveň se ho máš trošku jako strach. A takovýhle emoce já mám s obou dvou těch aut. Že Richard si představil tu historii. Richard si prošel svojí databázi. Richard si představil tu databázi jenom kolikrát jako mu lidi zmáčkli koule. Vždycky boleli. Řekl, jo, párkrát se to asi stalo. Jakože z toho máš strach, aby tě to auto jakoby nezmáčklo, ale zároveň se to strašně užíváš a rozhodně to baví. Právě jsme u toho, že to auto tě fakt nezmáčkne. No. Pokud ho k tomu nedonutíš, to auto tě strašně rajcuje. A teď se dostaneme k Mercedesu. Mercedes v podstatě nikdy neudělal dobrý auto, který by vlastně bylo srovnatelný s těma kategoriema těch RS. Ty Black Series byly vždycky hrozný bláto, že jo? To nebylo bláto, to bylo auto k hovnu. Neřízený, úplně zbytečný. Obrovský výkon. Obrovský auto. Přesně, obrovský auto, obrovský výkon, ale vlastně jako nepoužitelný. Oni dělali ty Blacky i jako na malý auta, na CLKčka, tak jako kterých je paradoxně nejméně. To musíme pozvat, ty, jak oni se jmenují, z Mercedesu, jak byly teďka na legendách, a to by nám určitě poradí. Ale já bych pozval Martina Pavlíka a mladýho Samohýla, protože... No, Samohýlové, tak mají, že Samohýlové mají sbírku... Je pravda, že pan Samohýl má jednu z největších sbírků, no. Nicméně i Samohýl, který byl s náma mladý prostě na vlastně školení na GTR-ko, tak ti řekne sám, že ty auta jsou nepoužitelný, neřiditelný. Je to hezký, má to krásný zvuk, jsou tam úžasný motory, ale Mercedes bohužel nikdy nedokázal skloubit tu obrovskou sílu toho motoru s převodovkou a s podvozkem. Nikdy. Tak o tom, co se bavili, že už vlastně u SLR a pokračovalo prostě to dál. Tohle to se tam promítá celou tou řadou té Black série. Najednou ani nevím, kdo, proč a co prostě stál u zrodu GTR-ka a vlastně Black série GTR-ka. To je úplně jiný auto. Jediný, co mi u té Black série chybí, je zvuk. Ten je strašný. To je prostě takový vykleštěný jako něco. Prej to vzniklo tím, že oni kvůli těžišti jako snížili vlastně klikový hřídel, sploštili ho o asi 7 nebo 8 cm, motor posadili níž. Takže tím se prej údajně změnil zvuk. Je to možný, nevím, nejsem jako vysloveně na tohleto inženýr. Nicméně není lepší Mercedes, který by lépe fungoval na okruhu, než je tohleto. To zní skvěle. To auto je fantastický. Auto je fantastický, funguje fantasticky, ale jsme zase u toho. To auto je limitovaná edice, stojí strašnou spoustu peněz a v porovnání třeba s tím Blackem, my jsme na okruhu měli Mercedesy 45 SK. Mrholilo, bylo takový těsně předtím, než začne mrznout. A česká skupina jela za polskou skupinou. Polská skupina jela s Blackama. My jsme za asi tři kola s Bentem Schneiderem, který ho asi ty znáš jako možná podle jména, tak jsme s těma Ačkama jsme dohnali, prosím vás, ty Blacky. Buď to znamená jedno, Poláci neumějí řídit, anebo Ačko 45 SK je skvělý auto. Já bych tam dal průsečík někde mezi. Ale ty máš ne, ty máte na
Mám ji, protože já jsem si na to konto tu 45 koupil, protože já jsem v životě neřídil lepší auto. Petro Lhedi, a tím se s váma rozloučíme. Pokud chcete slyšet kompletní verzi podcastu a jeho pokračování, tak ho naleznete na našem Hero Hero, kde se můžete stát členy našeho víkendovky Member Clubu. Pokud vás to zajímá víc, tak o Member Clubu jsme natočili jedno samostatné video, které naleznete tady v kartě, anebo dole v popisku videa, kde popisujeme veškeré výhody, které můžete získat, když se stanete součástí naší komunity. Děkujeme moc krát, že jste se dívali. A jak říkám, pokud vás zajímá kompletní video, nesestříhaný záběr, tak běžte na naše Hero Hero. Mějte se hezky a zatím ahoj.